Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa našeho jmenu Masteru a co do Kubo dneska bude? Bude to narozeninová přespávačka a bude to ještě Martin a Luhan. Přesně tak, a ty tady teď nejsou, takže my se uvidíme pak. Teď jdeme pro Martina. Jo, teď jdeme k metru a tam bude Martin. Čeká na nás ve čtvrt, 9.54. Víte, jak jsem vám říkal v posledním videu, co chci natočit další video, tak bohužel dnes ne, protože venku je sníh, strašně moc sněhu. Ale máme to tu, bráško. Libový. Sestřičku. Můžeš to zkusit zapnout? Klidně. Už je to zapnout. Pozem. Tady máme nález, který jsem našel. Tady já vám ho ukážu. A my se teda uvidíme za chvíli a čus. Čus. Takže bohužel točíme na mobil, protože jsem zapomněl GoPro. Přijdej tady. A jdeme za Martinem a je to mega moc sněhu. Jo. Je to mega moc sněhu. A je to mega moc sněhu a taky to je hodně sněhu. Jak víš, že přijde kulha, má něco. Má něco s kotníkem. Dneska mám komára. Hezky. Co máš s kotníkem? Mám v něm nádor. Má nádor v kotníku. Ne, má výron kotníku. Jo. No a my jdeme za Martinem. Jo, přesně tak. Zvedeme se pak, takže čau. Takže už jsme vyzvedli Martina, který je tam vzadu, než jsme vyvedou. Čau Martias. Čau Martias. On je trošku víc na levo. No to je, no a tam je nějaký cizí chlap. Máme takhle 4 pici. Luhan ještě se nedostal, potom budeme muset schovat. A... Jaký máš, Kubo, pizzu? Jaký máš pizzu? Ananas. No, a přijde má Hava, já mám šunkovou. Martin nebudu zmiňovat, Luhy nebudu zmiňovat radši. No a jdeme... domů. Ještě jo, jdeme ještě pro čipsy a pro kofolu. A pak se vám ozveme doma, až všechno budeme mít. Takže... čau! Už jsme doma, máme tu jedny strongy, 18.09. Strongy je 18.09. Jedny tyhle, jedny tyhle. Dva lejsky, dva strongy. Jedna pizza, ta je moje zrovna. Jo. A pak, počkej, druhá pizza. Mám nahoře, když jsem ji měl mít dole, ne? Jo. Druhá pizza, přijde odebírat. To jste hlík zavřel. Jo, tady když tak dvě kofoly. A jedna kofola je tamhle a ještě jednu máme jinde. Týka, roztrh jsem to zase. Tohle je Luhanova. Mořské plody. Mořské plody, to voní. Tady je Martin, ne, tady je Přídová, protože já tu Martinovu dal nakonec dolů. Jo, Přídová. He a v a no, to je podobný jak moje. No, jenom ananas navíc. Teď? A Martinová. Vrchol večera. Takže se to jmenuje Polo. Polo. Jo, to je sýr s brokolí, sýr s masem. A se smetanou. Jo, tak to je, není špatný. No. A za ní děkuju ovoce, děkuju, kofoly jsem ukazoval, jo, cukroví, toasty už jsme snědli, ne, žádný tu nebyly, asi o to je Martin. No, a my se uvidíme pak, až asi přijde Luhan, možná trošku dřív, a zatím čus. Právě Kubovi, hashtag Přídovi, hashtag Masterovi. Čistíme koloběžku s Martinem. Spíš Martin, já jenom moje první čištění. Protože dostal dárky vlastně dva na koloběžku a Martin mi řekl, že by bylo dobrý, že bychom mu to i vy to vyčistili a tak, rozebrali a vyčistili. Takže teď kde čistím tohle, jinak koukali jsme na Venoma, nedokoukali jsme to a Kubo ukáž dárky, co jsi dostal od Martina a ode mě. OK, tohle je od Marťase. To je grip tape, to je na koloběžku, na desku se to lepí. A ode mě gripy a ty jsou na řídítka vlastně takový to, aby, jak se za to držíte. Zas tak blbý snad nejste. No. A Luhan tu ještě není, je zhruba 8, my si chceme jít pak s Martinem zaběhat, přijde nemůže, protože má něco s kotníkem. Hej, máš zaslaný lotiska. Už to říkal. Mám výran v kotníku. No, přesně, to už jsme my jsme říkali. Ale asi už to je. Už to se šroubí. Vyčištěný nádherně vůbec, jo. To je dokonavý.
Dokonavý. To je vidět dokonavý. No a já asi se vám ozval, až budu běhat a zároveň bude tady přijde natáčet třeba něco sám, když tu bude. Nevím, spíš já z běhání. Máme tu dvě kamery, že jo, takže. Dobrý, máš já? Já si pojdu s váma. Jo? Nějak to zkusím. No tak zkus skákat. Ne, tak my budeme čekat vždycky někde. Hej, ty vole, mám mega zasraný ložiska. Takže lidi, koloběžka je dostavená. Není. Nebo není, ale skoro. Takže. Takhle nádhera. Krása. Krása, tady to má můžeš takhle. Pak takhle, no. A ještě potřebujeme dodělat tohle, že jo. Nevím, jak se to jmenuje. No. A je to jako celkem dobrý, no. Ujde to. A my si za chvíli jdem zaběhat, za chvíli přijede Luhan. A půjdeme běhat! Bez Luhana a bez jedna. Půjdeme běhat, ne, když jsi říkal, že půjdeš. Luhan řekl, že půjde. No, a přijdeš, neuklidil ty věci, které měl uklidit asi před minutou. Už jsme mu to řekli a on tady chytá pokémony. Není možný. Není možný. Let's go Eevee a lepší než let's go Pikachu. Nějak ti to nejde. Takže momentálně přišel Luhy, čau Luhy. Ahoj. A jí si tady svoji pizzu, my už jsme ji snědli. Chipsy máme úplně někde v prdeli, Martin tady není, on se šel zaběhat. Ne, přijdová kamera. Tak možná taky bude, uvidíte ten prank na Luha. Ty seš debil, ty vole. Žovu, kdyby on to neslyšel. Takže lidi, teď jsme na Černáku, je asi půl jedenáctý. A jdeme teď na střechu asi Černáku a byli jsme u CČMka. A Martin je čurák. No. Já neviděl, že natáčíte. No a tu já, Luhy za kamerou a Martin tam řve čurák. A nechce být ve videu, vole, tak proč řve? No a Luhy děkuji. A my teda jdem a uvidíme se pak. Uvidíme se pak, takže zatím čau. Co? Je tu vedro. Jsme v CČMku. Asi v půl jedenáctý. On bude spát von vláčení. Co? A i kdyby jsi na nás těžovali. Tak jdem jako, že jsem zapal ty vláčky, jo. Jo no. Jako, že jdem na zá. Tyba, tady nikdo jdem není. To je prostě libový, když tu nikdo není. No, no to vidíš? Tak tam taky můžeš, jo. Ale ještě hraje. Kino není zavřený. Tady řeknem, že jdem do kasy. Čím zahodí do kasy? Řeknem, že jdem do kasy. Jdem do KFK. No, to nám určitě. Jo, KFK. Ten hopík, jak jsme si nám hlasili. Ale musím jako řekl, že to je popcorn. Možná, že jo. Hej, a pak když jdem do kasy. Jo, no. Je to prostě divný mega, že jo? Taky jsem si říkal. To jsem snad v životě neviděl. No, no, týpek to tam felí na počítači. Světozor, KFK, volný sedačky. Volný sedačky, poprvý snad. Ne, je to tlustý. Ale my jdem dolů. Čau. Je to tu úplně prázdný a sekuritáci na nás čumějí, jakože jsme úplný kreteni, že se tady ne, prostě fotíme. No jsme. Přijde. Jo, přijde má libový fotky. No a... Můžem. You watch me, Nana. Watch me, where? Hele, pošta. Jsem se rovnou mluvil za no, a tam je to úplně prázdný. A my se vám ozveme zase pak. Takže čau. Pošta. Pošta. Je to jako vakcína. Na, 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 na. Takže už jsme tady. A takže čau. Takže to by bylo z tohohle vlogu všechno. Dejte like, koment, sdílení a odběr. No a je asi 11 a my jdeme ještě pak do CČMka a pak jdem domů. No a to by bylo z tohohle všechno. Dejte like a čus. A odběr. A čus.